Ahoj, tady Pavel Šimek. Dneska máme první díl série Mateřská škola Praha 4 Libuš. Dřevostavba, čili i veřejná zakázka formou dřevostavby. Proč? Cena? Rychlost. Teď se začíná v srpnu a myslím, že by mělo být předáno ke konci roku, pokud se nepletu. Je to mateřská škola pro 2x28 dětí, to znamená 1 NP, 2 NP. Teďka vidíte pohledy a firma to dělá, generální dodavatel to dělá sám na klíč. Takže budeme sledovat, těch dílů uvidíte poměrně hodně, step by step. Dneska je opravdu úvodní dozor na téma základy, to znamená, jsou vykopaný základový pasy, já si projdu hloubku, šířku, čistotu, zemnící pásek, prostupy a tak dále a tak dále. Tak tady něco padne. Cože? Ano. Tady měly být dva pasy. Nová a stará část je odhotovaná polystyrenem pro jistotu. Velice dobře spojen zemnící pásek, ještě přestříkaný. Takže dozor je za náma, já můžu říct, co se týče výkopu, bez chybky. Hoši tady měli poměrně boj, byly tady obrovský kusy v zemi betonu a poměrně dobrýho betonu, opravdu kvalitka, tam se cementem nešetřilo, bylo to nějaké pískoviště, čili všechno je venku, pasy jsou krásně, relativně čistý, hloubka, šířka, sádle projektu, zemnící pásek, prostupy za jedna. V tom jednom rohu jste viděli, tam měly být dva pasy vedle sebe, ale prostě zemina se zhroutila a tím pádem tam se musí vyblít prostě beton, což je bohužel na úkor firmy, jenom provodhat. Tady je naplánováno do pasu 50 kubíků betonu, pouze do pasu, čili to je poměrný dada, ale s tím se prostě musí počítat. Čili dnešní dozor byl pouze na založení, to já vidím, že je naprosto v pořádku, to jsem napsal do deníku a příště to bude na téma ležatá kanalizace, hutnění, skaly sítí a finální deska. We'll be right back.
Dozor číslo 2. Už je to strašně rychlý, dneska jsem si myslel, že si prohlídnu, že to kanalizaci už mají hotovou. Už mají dokonce i zhutněno a už si připravují kary sítě. Pojďme to trošku zrekapitulovat. V pondělí jsem byli u lití pasů. Ještě v pondělí si založili první řadu, úterý zdili. Středa ležatá kanalizace se čtvrtkem a dneska je pátek, čili oni de facto v pondělí kopy do země a dneska už bude připraveno betonáží, ale když dneska nedojde, protože tady bude trošku víc betonu, je to přece jenom deska, která má přes 200 metrů čtverečních. Ale za 5 dní se dostanou k vylití a to vylití už jenom nějaká 3hodinová akce, kterou si nechali na příští pondělí. Čili práce to je na 6 pracovních dní, ve 4 lidech, bez úkáček, sami Češi, za mě maximální spokojenost. Kanalizace je utopená 10 cm pod deskou, na ní se navlíkne takovýhle komínek. Hoši se ho pak jenom vytáhnou a můžou pracovat. Ideální varianta. Jsem ještě mokrý beton možná. Ne, není. Čili z pohledu kvality není co řešit. Kanál je udělaná dobře, zhutněný dobře. Jediný co, se podíváme na ty hřebeny, který vypodložují tu karisiť, aby měla správný krytí, jsou příliš daleko od sebe. Ještě jim doporučím, aby tam dali sem tam nějaký bedňák, protože ta karisiť se může prověsit a ten beton, respektive karisiť, pak nemá žádný krytí. To je jediná taková maličkost, detail, kosmetika, jinak bych tomu dal opravdu za jedna, takhle to je za jedna mínus. Ale už je to opravěj, takže není co řešit. A dneska je poslední den, kdy se dělá deska. Dneska se leje. Respektive mělo se lít teďka v tuto chvilku, proto jsem přijel. Nicméně betonáci tady oznámili zhotoviteli, že to posunou 3 hodiny. Asi malý kšeft, přitom do základu jsem padlo přes 50 kubíků a deska bude přes 30 kubíků. Pěkný přiložení, odlatovaná kanalizace, jo, to krytí krásně udělaný, ale nemám co bych tomu vytknul, pěkná práce. To je za mě dobrá práce. U toho lití tady bohužel nebudu, prostě ty betonáři prostě opozdili. Ale za mě za jedna, fakt za mě za jedna. A příště se podíváme už na vrchní stavu ze dřeva.